Tak já vás všechny zdravím, přeji vám dobrý den, dobré odpoledne a díky za to, že jsme mohli začít modlitbou, protože se domnívám, že to je asi to nejdůležitější, co můžeme udělat. Nebude vadit, jenom se zeptám technicky, když budu tak krok sem, krok tam pocházet trošičku, je to možné, jo? No, jenom abychom věděli, abyste věděli, kdo jsem, přijeli jsme z Ivančic, nebydleli jsme tam celý život, posledních 12 roků tam bydlíme, protože jsem původně vystudoval jako geodet, jako geometr, tu jsem dělal tu práci také 10-12 roků a potom jsem vystudoval teologii a 40 roků vlastně už jsem kazatelem církve adventistů, teď už samozřejmě v důchodu, takže v důchodu toho je někdy víc, jako když toho bylo dříve, ale věřím tomu, že je to k užitku, že to je k dobrému a díky Pánu Bohu, že ještě to zdraví dává, aby člověk mohl kus té práce ještě udělat. Tak to je jenom proto, abyste věděli, kdo tady vlastně před váma stojí. No a teď už tedy se dejme do toho tématu, který je dán. Je pravda, že je skutečně rok, který Jana Blahoslava. Je také pravda i to, že v našich bych řekl, dějinách bylo spoustu různých lidí, kteří byli velmi výrazné osobnosti. No, může se zasnout. Může se zasnout. A, výborně, stačí. Děkuji. Lidé, kteří byli výraznými osobnostmi, samozřejmě do nich můžeme počítat krále, prezidenty, sportovce, vědce a tak dále, takže je spoustu těch, kteří prostě se podepsali v českých dějinách a já se domnívám, že je chybou to, a teď nejsem kritický člověk, ale v tomhle případě musím říct, že ano, že se domnívám, že je chybou, že nevzpomíná se více, myslím, že obecně ve společnosti, že se více nevzpomíná člověk, který se také velice silně zapsal do dějin a jeho stopa v dějinách je velice hluboká, já bych řekl dokonce trvalá, že to je záležitost, která opravdu stojí za to, abychom se o této osobě něco dozvěděli, nebo možná si připomněli, protože věřím tomu, že zase už víte. S tím ale, že Jan Blahoslav byl ten, který opravdu ve své době, ale až do dnešní doby de facto tu stopu tady má a my prostě můžeme ji sledovat. Takže tím pádem budeme hovořit tedy o Janu Blahoslavovi, protože se domnívám, že kdybychom měli nějaký výčet těch velikánů českých dějin, takže tento muž rozhodně do tohoto výčtu také patří. Jan Blahoslav se narodil 20. února 1523. Narodil se tedy v Přerově, ale dřív než se k tomu dostanu, ještě jenom řeknu tolik, že Jan Blahoslav byl samozřejmě součástí a členem, a nejenom členem, ale také duchovním vůdcem nebo jedním z duchovních vůdců jednoty bratrské. A to není pro vás jistě jako věřící lidé něco, co by bylo neznámé. Jednota bratrská byla založena, pokud se to tak dá říct, Řehořem pražským, i když to založena mi trošičku nejde z úst, protože je pravda, že ona vlastně jakoby prostě Pán Bůh dal, že tady vznikla, že tady přišla skupina lidí, kteří se posunuli ještě blíže k Božímu slovu. A tím pádem nedá se říct, že by Jeroným Pražský, že by Řehoř Pražský založil, ale prostě byl ten, který stál v čele. Já jsem tady chtěl ukázat to, že tady ta budova, která tady stojí a dneska je tady v Kunvaldu, tak je budova, na jejíž místě stála původní modlitebna jednoty bratrské, která byla vlastně první modlitebna jednoty bratrské v českých zemích. Takže to jenom jsem chtěl říct. Ale jinak půjdeme dál, vrátíme se samozřejmě tedy k Janu Blahoslavovi. Byl to člověk, který měl spoustu obdarování samozřejmě, byl to také člověk, který vystudoval, bych řekl, spoustu věcí a byl to tedy jazykovědec, tak jak to tam čteme, muzikolog, historik, pedagog, znalec tedy retoriky, ale v prvé řadě byl duchovním vůdcem jednoty bratrské. A když já pojímám Jana Blahoslava, tak tím pádem tam nejvíce zdůrazňuji právě to, že vlastně byl velice věřící Pánu Bohu. Byl to člověk, který opravdu byl duchovním člověkem a já se domnívám, že právě Pán Bůh ho použil, z toho důvodu ho použil i pro ty další věci, že tedy se nedá říct, že byl
jazykovědcem, muzikologem a také byl duchovním člověkem, ale byl vlastně v prvé řadě duchovním člověkem, věřícím člověkem a potom teprve to ostatní, o čem tady teď můžeme číst. Vedle Lukáše Pražského, který byl v počátcích tedy jednoty a vedle Jana Amose Komenského, který asi byl žel tedy k tomu konci až, tak patří rozhodně Blahoslav těm nejvzdělanějším mužům a já bych řekl také nejvýraznějším mužům jednoty bratrské. Takže pojďme dál k tomu, tak jak už jsem začal. Blahoslav se narodil v Přerově 20. tedy února 1523. Bylo to v době, kdy Přerov měl asi 1200 obyvatel. Bylo to v rodině, bylo to docela prosperující město, i když je pravda, že někteří zase říkali, že to bylo už jakoby za tím vrcholem, že už to jaksi šlo dolů, ale každopádně je třeba říct, že v té době Přerov, který měl asi 12 obyvatel, byl skutečně takovým prosperujícím městem. A Blahoslav se narodil tedy v rodině Blažkových. Možná, že si řekneme, proč se jmenuje Blahoslav, když se narodil v rodině Blažkových, ale bylo to dáno tím, že skutečně ta rodina se jmenovala rodina Blažkova a Blahoslav si to svoje příjmení Blahoslav přijal až podstatně později, takže on se původně jmenoval Blažek. Tedy, jo. Jinak měl bratra, ten bratr byl také duchovní, ale zemřel také velice mladý, nakonec se dozvíme, že i ten Jan Blahoslav zemřel poměrně mladý, že záleží na tom, kdo o něm hovoří a já už mohu říct, že tedy zemřel opravdu hodně mladý. No a ten jeho bratr také byl duchovním jednoty a také zemřel ještě v dřívějším věku jako ten Jan Blahoslav. Snad tolik o něm víme, ale příliš mnoho se o tom bratrovi jeho neví. Ale ten Jan Blahoslav tedy měl rodiče, kteří byli hluboce věřící. Byli to členové jednoty, byli to lidé, kteří byli praktikujícími věřícími lidmi a byli to lidé, kteří samozřejmě měli velký vliv na Jana Blahoslava v tom smyslu, že ho vychovávali a vedli podle toho, jak oni sami věřili, podle toho, jak oni měli tu důvěru v Pána Boha, tak ho také tam tímto způsobem vedli a je jasné, že ten Jan Blahoslav nasával od těch svých rodičů, tedy to, čemu ho oni vedli. Takže to byla taková první, bych řekl, první krok nebo první vklad do toho jeho života, že vlastně on byl ten, který byl těmi svými rodiči učen a byl vlastně veden k tomu, aby tedy tu víru v Pána Boha se mu byla vlastní. V té době, kdy se narodil, tak vládli, nebo bylo to Přerov, tedy jako město bylo zboží Perštejnů. Oni byli příslušníci nikoli jednoty, ale přesto všechno podobojí, čili dneska bychom řekli, že byli příslušníci protestantské církve nebo protestantských církví. To je samozřejmě dnešním pojetí. A byli tím pádem velice tolerantní k jiným protestantským církvím, čili i ta pochopitelně k jednotě, takže vlastně ta jednota v Přerově měla určité zastání od té vrchnosti, která tam byla, která to tedy měla ten Přerov jako svoje zboží a v tomto městě tím pádem také byl kostel jednoty, scházeli se také i ve Zborovém domě, který tam byl, Zborový dům tam byla tam také i škola, tedy jednoty, přímo jednoty a mimochodem, když už teda jsme u té školy, tak jenom musím říct, že později potom chodil Jan Blahoslav do té školy, ale to je ta škola, do které také chodil Jan Amos Komenský, to je jenom tak mimochodem, a to je také ta samá škola, ve které potom Jan Amos Komenský vyučoval. V současné době je to tak, že ta budova té školy už v Přerově nestojí, ale pokud jste v Přerově byli a přišli se do toho starého města, do toho návrší, že na to náměstíčko, kde je potom ten zámek a tak dále, tak tam, když tam vcházíte do toho, tak tam je taková velká cedule na domě a tam je napsáno, v tomto místě stála škola, kterou navštěvoval Jan Amos Komenský a také potom učil. Zase mě tam chybí to, že také tam tu školu navštěvoval Jan Blahoslav, protože i on se domnívám, že je to silná velká osobnost, tedy v jednotě bratrské, nebo vůbec obecně v našich dějinách. Takže rodiče tedy, jak už jsem řekl, byli opravdovými členy, opravdu věřícími lidmi a to samozřejmě formulovalo jeho názory a také názory teologické. Další věc, která tam byla to, že tedy on chodil, jak už jsem předznamenal, chodil do té školy v Přerově a to byla škola, o které jsem tady hovořil a tu školu vedl tento muž, tedy Jan Wolf. Byl to člověk, který nebyl nějak vzdělaný,
což je zajímavé, ale byl to člověk, který velice přál vzdělání jiným lidem. Takže on, ne, že by on byl ten, který by svoje vědomosti předával, ale on organizoval ty věci a snažil se o to, aby ti žáci, kteří tam byli co nejvzdělanější, takže byla to od něho úžasná práce, protože on sám nepatřil mezi nějaké profesory nebo učitele, ale on byl ten, který to tam vedl. Dneska bych řekl, byl takový manažer té školy, i když potom vyučovali někteří další. Takže to byla další taková etapa toho života, tedy Jana Blahoslava tedy. A když mu bylo 17 roku, tak byl odeslán do Prostějova, což bylo také místo, kde se byla jednota bratrská poměrně velké množství. Nakonec bychom mohli hovořit o dalších městech, ať už na Moravě nebo v Čechách, pochopitelně, kde ta jednota se uchytila, ale to není až tak úplně předmět toho našeho povídání. Takže on byl poslán do Prostějova a to k tomuto muži, jehož jméno máme tady na té stěně. Bylo to v roce 1540, bylo to zvykem v té době, že vlastně ten student nebo ten žák nebo ten mladý člověk byl poslán k někomu, který byl zkušený, byl opravdu velice věřící člověk, byl to třeba i někdo, kdo zastával určitou pozici v tom sboru jednoty, v tom městě a on u něho sloužil, jako by to byl nějaký, teď bych se nevyjádřil, nějaký pacholek, ale nemyslím teď bez zle, myslím to jako v tom, že byl ten, který tam sloužil a vlastně u toho se přiučoval, u toho člověka, u kterého vlastně sloužil. A ten, u kterého se učil, tak byl tady ten Martin Michalec a bylo to tedy v tom Přerově, tak jak jsem o tom tady právě hovořil. Tam byl 3 roky. A jak jsem řekl, bylo to standardní v té své době, takže nebylo to nic mimořádného. Po těch 3 letech tedy byl, protože se rozpoznalo to, že je to člověk, teď myslím na Blahoslava, který je velice bych řekl, vzdělavatelný, tak bych to možná řekl, velice šikovný a tak dále, takže byl poslán do školy, která byla ve Slezsku tedy, v Golberku, dneska je to město, které se jmenuje Zlotoria, a tam studoval u muže, který se jmenoval Valentin a podle místa jeho narození, tedy Trotzendorf. A to byl člověk, který byl jen tak vzdělaný, to byl člověk, protože on byl ten, který byl vlastně velmi významným německým učencem a pedagogem a byl to přítel Martina Luthera, tady tenhle člověk, to znamená, že pochopitelně také i od něho získával mnohé věci a nejenom Luthera, také Melanchtona, protože Melanchthon byl vlastně zase spolupracovníkem Luthera, takže ti dva tady byla, on byl přítelem jich obou. No a on vlastně proslavil tady tu školu v tom ne až tak velkém městě ve Slezsku, protože to město není až tak veliké, ale on tu školu udělal skutečně velice, bych řekl, takovou známou, nechci říct přímo v Evropě, ale každopádně v tom okolí rozhodně to byla škola známá. Ale to, co je třeba ještě poznamenat, je to, a co to také ovlivnilo toho Jana Blahoslava, bylo to, že on byl velice, bych řekl, ten Valentin byl velice, bych to řekl, výrazem, který jaksi bude takový výstižný a přitom neurazí. Prostě takový pedant to byl, jo? Takový člověk, který prostě byl trošku až tvrdší na ty studenty, tak bych to asi řekl. Jo? Možná tvrdší na ty studenty. Byl to člověk, který byl přísný, velice dbal na mravní život těch studentů. Byl to člověk, který vedl ty studenty k velice pilnému učení, takže nevím, jak bych to vyjádřil jedním slovem, tedy, ale byl to člověk skutečně, kterému šlo o to, aby ty studenti si něco odnesli a vyučovalo se v té škole pouze latinsky. No to znamená, že tím pádem ten Blahoslav si velice osvojil tedy latinu pochopitelně, to je jedna věc. A druhá věc, že se také v té škole vyučovala řečtina. A to bylo to, co toho Jana Blahoslava také vlastně přivedlo k tomu, že potom studoval dál tedy řecký jazyk, což ho připravovalo k tomu, o čem už tady byla řeč, že tedy tomu, že mohl být užitečný v tom, co řeknu potom až v té druhé polovině. On tady v této škole Blahoslav byl 1 rok. Možná by se nám to zdá, že to tak jako rychle střídal, že samozřejmě, ale protože byl vlastně ve škole v Přerově, potom šel do Prostějova, tam byl 3 roky, pak byl rok tady, tak si říkáme, co to má znamenat, že?
to asi si ho vyhodili z té školy. Není to tak, bylo to proto, protože ten Michal Boleslav byl velmi pilný student, byl velmi učenlivý a jako by mu ta škola, ať už to bylo v Prostově u toho člověka, kterého byl, nebo tady v tomto městě, tedy jako by mu ta škola, a teď to berte obrazně, jako by byla malá, prostě on potřeboval jít dál, on potřeboval ještě více studovat, on potřeboval ještě větší, jako vyšší, jakousi úroveň té školy, protože byl velice nadaný. A tak se stalo, že tedy v roce 1544, pardon, tady jenom připomenu, že to je pomník v tom městě, je pomník toho muže Valentina Torsdorfa. A je pravda, že až dodnes si v tom městě toho muže velice váží, protože on to město velice proslavil. Takže pokud byste se do toho města dostali, tak toto je pomník, který byste tam našli, tak to je jenom jako taková perlička. No a protože on byl skutečně student, který byl velice nadaný, velice pilný a tak dál, a člověk, kterému šlo o to, aby opravdu se něco naučil, ne protože to učitelé chtějí a protože on to chtěl, tak byl vyslán na univerzitu do Wittenbergu a tam studoval 1 rok. Mimochodem chodil na přednášky a na kázání Martina Luthera, což samozřejmě ho silně ovlivnilo, pochopitelně, ale také chodil na přednášky a setkával se a dokonce bych řekl, že velice, bych řekl, pilně naslouchal také i Melanchtonovi, spolupracovníku Martina Luthera. Když bych teď předběhl trošičku dobu, tak musím říct, že právě tady ten Melanchthon byl ten, který byl později Blahoslavovi blíž jako Martin Luther. A dokonce bych řekl, že i, protože oni, tady tito dva mužové, tedy velice významní, zvláště v německých zemí a Martin Luther pochopitelně v celé Evropě, tak to byl člověk, který souzněl s Lutherem, ale přesto všechno v některých věcech nebyli úplně zajedno, a to i ve věcech teologických. Jo? A Jan Blahoslav více inklinoval i v té souvislosti s teologickými věcmi, více inklinoval tedy k tomu Melanchtonovi. Já teď si dovolím do závorky, jestli mohu, jo, jenom takovou věc, maličkost jenom, a to je to, že jsem byl v Německu, tak tam se hovoří o tom, že vlastně první reformátor a ten, který stal vlastně v čele všech reformátorů a ten, který byl jako první, myslím, v čele v tom smyslu, že byl jako první, tak byl Martin Luther. A já musím říct, že to není tak úplně pravda, protože česká reformace a ta česká stopa reformační je velmi silná samozřejmě. A to, když bych začal od mistra Jana Husa, pochopitelně, a pak bych mohl přejít třeba k jednotě, že, tak tím pádem si myslím, že ta česká reformace nemá se vedle té německé reformace co stydět. Dokonce bych řekl ani vedle té švýcarské reformace, když tedy švýcarská reformace to dělal vlastně Francouz a to byl Calvin, že, který nebyl Švýcar, byl Francouz. Ale to chci jenom říct, že prostě ta česká reformace se nemá za co stydět a je škoda, že někdy čteme i články, kde se hovoří o tom, že vlastně v té první línii těch reformátorů byl vlastně Martin Luther. Teď nechci úplně se rozšiřovat dál, ale chci říct, že kdybych já měl říct, kdo byl úplně první hnutí reformační, bych řekl, že to byli valdenští. To je naprosto jasné, že ale to bych daleko utekl a to zase by nebylo až dobré, takže chci se zase vrátit zpátky. Tak. Chci jenom tedy říct, že vlastně ta česká stopa tady je velice jasná. No a teď tedy jsme u toho Blahoslava, který více inklinoval tedy k tomu Melanchtonovi, než tedy řekněme k tomu Lutherovi. Tam byl také 1 rok a pokračoval dál ve studiích a šel studovat do pruského Královce, což je dnešní Kaliningrad, to je ta enkláva Ruska, která je samostatná, že je ta maličká. A to hlavní město Kaliningrad, tak vlastně je ten pruský Královec a tam byl vlastně jenom půl roku. A problém byl v tom, že tam v tom městě vypukl mor, takže tím pádem on nemohl tam pokračovat, ty studenti prostě se rozešli a on byl poslán do další školy a to bylo v Bazileji. Takže zase jen po půl roce, protože když bych teď dal, tam máme pruský Královec 1549 a Bazilej 1549, tak řeknete, se spletl, že to asi nějaký překlep není, protože v tom prvním městě byl půl roku a v druhém městě byl také jenom půl roku
A v tom prvním městě odešel, protože tam byl mor a musel odejít, a z toho druhého města odešel, protože ho dostihla jeho nemoc, vlastní nemoc tedy, a on nemohl pokračovat ve studiu, musel se vrátit zpátky do českých zemí a vlastně tím pádem, jako bych řekl, ukončil svoje studijní léta, ukončil svoje studia. Takže studoval tady v těch všech možných školách a je pravda také i to, že samozřejmě, když studoval ve Wittenbergu, tak je to v němčině a tak dále, teď tu řečtinu, že nabíral, latinu nabíral, takže to byl člověk, který skutečně i jazykově byl velice vybavený, a nejenom to, až budeme hovořit dál, tak se dostanu k tomu, že to byly ještě i jiné věci, čím byl tedy Jan Blahoslav vybaven, nejenom tady těmi jazyky a teologií. Možná takovou vsuvku jenom dám, a to je to, že Blahoslav byl ten, který byl zvyklý na pevný řád. Byl to člověk, který byl velmi logicky, pragmaticky nastaven, ano, čili ho nějak tak neunášely nějaké emoce, které by se vznášely ve vzduchoprázdnu, ale prostě byl to člověk velice pragmatický. Už jsem řekl, že ovládal jazyky, měl, bych řekl, jakousi, věnoval velkou pozornost detailů, což také potom se ukázalo, že bylo velice pozitivní v té jeho další práci, čili byl nadán pro přesnost, ale také i pro jakousi zdobnost, jakousi estetiku, jo, která tam také byla. Takže tím pádem to byl člověk, který byl dobře vybaven, Pán Bůh ho dobře vybavil pro tu práci, kterou pro něho přichystal. Tak a teď pojďme tedy zpátky k tomu, jak to bylo dál s Blahoslavem. Já se o jeho díle budu zmiňovat až v druhé polovině. Takže to další, co bylo, že učil na škole Jednoty bratrské v Prostějově. Ta budova, ta tam stojí dodnes. Jo? To je budova, jsou snímky z dnešní doby, ta tam stojí dodnes, samozřejmě už není ani zmínka o tom, že by to byla škola Jednoty, ale v tehdejší by to skutečně byla škola Jednoty a on tam učil tam tedy asi půl roku, možná 3/4 roku tam učil a stěhoval se do Mladé Boleslavi. Už jsme v Čechách, takže už jste doma, jo, tím pádem. Stěhoval se do Mladé Boleslavy, protože byl přeřazen Jednotou tedy do Mladé Boleslavy. A tady jenom chci říct, že v Mladé Boleslavi stojí tedy dodnes bývalá modlitebna Jednoty bratrské, to je tady tato modlitebna, to asi jenom z jiného úhlu pohledu, a to je uvnitř. Já myslím, že to víte, ale snad předpokládám, že v životě naučíme předpokládat, takže tím pádem, tedy je to největší modlitebna, kterou Jednota postavila v českých zemích. Ta modlitebna dodnes stojí, samozřejmě dneska je to jakási taková, konají se tam výstavy a koncerty a tak dále, čili jakási multifunkční budova, rozhodně už nepatří ani Jednotě. A jenom zase malinko odskočím, nebudu mnohokrát odskakovat, ale občas odskočím, tak jenom řeknu, že v Lipníku nad Bečvou, což se vlastně vrací na Moravu, byla postavena nápodoba tady té modlitebny, která stojí v Mladé Boleslavi. A byla postavena sice menší, ale stala se největší modlitebnou na Moravě zase. A je to silná nápodoba tady této modlitebny. Žil potom v Lipníku po roce 1620, samozřejmě to bylo zabaveno, stal se z toho katolický kostel, byly tam přistavěny 2 lodě ještě k tomu kostelu, takže dneska se to vnímá jako katolický kostel, a když jsem už není v provozu a když jsem měl tu možnost být uvnitř, tak je tam datum založení a je to 1622 napsáno, že byl založen ten kostel, byl založen dřív, že to byl kostel Jednoty. Tak to je taková odbočka, ale vracím se tedy do Mladé Boleslavy. Samozřejmě Mladá Boleslav to bylo něco, co bylo velice, bych řekl, město příhodné pro existenci Jednoty, protože v té době v Mladé Boleslavi to bylo panství pana Arnošta Krajíře z Krajku, který byl členem a samozřejmě tím pádem je velkým ochráncem Jednoty, ale žel za podporu stavovského povstání, a zase nechci odbočovat zase příliš daleko, ale stavovského povstání, tak proti králi Ferdinandu I. snad jenom dodám, tak samozřejmě když bylo to povstání potlačeno, že v roce 1547, tak tím pádem propadly všechny statky
zůstalo mu jenom něco málo právě a dostal domácí vězení. Ale to byl on, když se vrátím zase zpátky, ten Arnošt Krajýř z Krajku byl ten, který tedy na vlastní náklady postavil tady tu modlitebnu jednotě bratrské, která byla stavěna od roku 1541 do roku 1544, ale poté, co on dostal sám domácí vězení a na naléhání krále Ferdinanda I. ta modlitebna byla samozřejmě uzavřena. Takže jenom chci říct, že to bylo logické, že tedy v Malé Boleslavi bylo jakési centrum také té jednoty a Blahoslav jako ten, který byl, bych řekl dneska, kronikář té jednoty, že historik, nakonec také jedno z jeho děl je, že psal historii jednoty, tak vlastně on, Blahoslav, byl tedy přeřazen, převeden jednotou, jak si služebně byl posunut tedy do Mladé Boleslavy, aby tam dělal práce toho archiváře, toho, který sepisoval tu kroniku a dějiny a tak dále. Potom tedy v roce 1553 byl ve svém rodném městě v Přerově, byl vysvěcen, ordinován za kněze a o 4 roky později, v srpnu 1557, byl zvolen do funkce biskupů. My víme, že jednota měla vícero biskupů, oni měli rozdělený zeměpisně, územně, že měli rozdělený to území, takže on byl tedy jeden z těch 4 biskupů a o rok později vlastně přešel do Ivančic a to bylo tedy toho 12. června 1558. No a tam v Ivančicích vlastně byl tím, který začal být hybatelem celé té záležitosti, celé té jednoty a toho života, toho sboru jednoty v Ivančicích. Mimochodem v té době v Ivančicích byl sbor jednoty, který čítal více jak 400 členů. Prosím vás pěkně, jsme v roce 1558, jo? Více jak 400 členů, což je neuvěřitelná skutečnost. A vedle toho tam ještě byli německy mluvící lidé, kteří se scházeli v kostelíku nedaleko, potom dál, já vám tady ukážu. A vlastně těch bylo také kolem 60. Takže tam bylo poměrně jako velký sbor v těch Ivančicích. Tady možná jenom řeknu, že zase v Ivančicích byla ta výhoda, snad bych možná mohl říct, že tedy majitelem panství v Ivančicích byl Bernold z Lippe, vůbec pánové z Lippe. Jo? A oni, jednak ten Bernold z Lippe byl nejvyšší maršálek království českého a i když on nebyl člen jednoty, tak jeho manželka byla členem jednoty, jeho manželka Zuzana byla členem toho místního sboru a samozřejmě, tak jak bylo řečeno už tady bratrem Táčkem, že manželka, tak tím pádem ten manžel, že ho taky jaksi vyhoví, tak on také financoval a každopádně to, co bylo daleko podstatnější, bylo, že držel ochrannou ruku nad tou jednotou, která byla v Ivančicích. Takže pánové z Lippe nebyli členy jednoty, byli to také, bych řekl, protestanté v dnešní době, že luteráni, ale byli to lidé, kteří drželi ochrannou ruku. Mimochodem zase jenom odskočí malinko a kratičko, a to je to, že když potom po Bílé hoře, po roce 1620, ten pán z Lippe, který tam byl, tak nakonec se musel také vystěhovat, protože prostě nebyl ochoten jak si potlačit svoje svědomí a zůstal na té protestantské, a takže se odstěhoval do Skalice na Slovensku a teď jenom chci říct, že to byl pán z Lippe, který pro svoje svědomí, pro lásku k pravdě přešel na Slovensko, byl nucen přejít na Slovensko a tam zemřel v Kudovnici. Zajímavé. Co byl člověk ochoten udělat pro to, aby vyšel ze svým svědomím, aby byl věrný Pánu. To jenom chci říct, že jsme v době, ve které jsme, i dneska jsme v takové době, kdy někdy to svědomí, musíme vážit, jestli tak nebo tak, a byl ochoten se toho tam všeho vzdát a nakonec zemřel v Chudobnici ve Skalici na Slovensku. No nic, takže vrátím se zase zpátky. Já se omlouvám za všechna ta odskočení, která tady jsou, ale domnívám se, že to také je něco, co bychom mohli říct. Tak tady teď bych rád, kdybychom mohli se bát na některé ty fotografie z Ivančic,
samozřejmě znalci ví, co a jak. Tak já bych jenom řekl tedy, že první dům, který byl v Ivančicích zakoupen jednou to bratrstvo, byl tady tento. Tento dům samozřejmě byl ještě bez věže a byl to dům, který byl potom přestavěn v roce 1919, takže on je úplně přestavěný, ale bylo to na tom místě, to byl první dům, který vůbec jednota bratrská od Jiřího Hrnčíře tedy koupila. Hned rok na to postavili, nebo začali stavět modlitebnu. Ta modlitebna vlastně je tady vidět, to je tato věž, je také tato věž, ale to je to stejné, a je to také tato věž, a tady stála modlitebna. Dnes máme z toho jenom tady zbytky těch zdí, studna je tady, a tady ta modlitebna stála tak, jak to tady vidíme, jak to ukazují, a toto ještě také patřilo samozřejmě k té modlitebně. Takže ta byla postavena hned o rok později a tam se scházelo těch 400 lidí, řekněme, a těch 60 německy mluvících lidí z jednoty se scházelo tady v té kapli, která byla hřbitovní kaple. V té době neměla ještě tu věž, ta tady nebyla, ale v této kapli se scházeli. A potom, až půjdu dál, tak ještě ukážu, co je tady toto, co znamená, ale chci vám říct, že také i jednota bratrská postavila špitál, čili nemocnici, to bylo velké slovo, ale špitál ve smyslu tom, že tam třeba bylo 3, 4, 5 pacientů, ale v té době, o které hovoříme, samozřejmě to bylo něco, co bylo úžasného, takže to je ještě v Ivančicích stojící budova, která byla tím špitálem. Takže tolik snad k tomu, co jsem chtěl říct tady v Ivančicích. No a teď už se vracím k tomu, že tady tam přišel tedy Jan Blahoslav, ano, a začal na tomuto místu říkat Ostrov zahrad, neboli Insula Hortensia. A ten důvod byl v tom, že chtěl, protože hned jak tam přišel, ne, okamžitě ne, ale v roce 1562 založil tiskárnu. A samozřejmě tiskárna musela být v utajení, protože nebylo možné, aby jednota měla svoji vlastní tiskárnu, to nebylo možné, protože tehdy tiskárnu nebo tisk jakýkoliv náboženské literatury mohla jenom tedy církev katolická v té době samozřejmě, a tím pádem tedy ten Blahoslav se snažil o to, aby to bylo utajeno, takže že prostě se začalo říkat tedy, že to je v tom ostrově zahrad, což mělo být takovým názvem, který jaksi nic neříká, jo? Kde to je, že? Kde? V Ivančicích nebo v Kolíně, ostrov zahrad, no prostě je to, takže nic to jakoby neříká. Takže to byl ten důvod, proč to bylo tak, jak to bylo, ale on to skutečně byl ostrov, že z jedné strany byl potok, ten je tam dodnes ten potok, a z druhé strany byl náhon na mlýn, ten už je zasypaný, ale ten mlýn tam, ta budova tam ještě stojí, ale ten náhon je zasypaný, takže opravdu oni byli na jakémsi pomyslném ostrovu, no, opravdu to byl ostrov. Tak, už jsem tady řekl, že v roce 1562 založil v Ivančicích bratrskou tiskárnu. Já jenom maličko tedy k té tiskárně povím, a to je to, že v té tiskárně bylo vytištěno asi 18 děl, které vyšly přímo z Ivančic, já se k tomu ještě potom časem vrátím, ale ta tiskárna byla tedy přemístěna nakonec do Kralic. Ten důvod který byl ten, že hrozilo prozrazení té tiskárny, a to byl rok 1578, čili založena byla 1562 a za 16 let 1578 hrozilo prozrazení a Karel starší ze Želetína, který byl majitelem panství v nedaleké Náměšti, tak a byl sám členem jednoty, tak on nabídl přímo, aby se ta tiskárna přestěhovala na jeho zboží, a to konkrétně do těch Kralic. Jo? Takže vlastně tím pádem na to, bych řekl, na ten popud toho Jana staršího z Želetína se tiskárna přestěhovala v roce 1578, byla převezena do Kralic, no a toto jsou zbytky té tvrze v Kralicích, kde ta tiskárna byla umístěna. Samozřejmě v roce 1620 potom v prosinci byla napadena, obsazena tedy vojskem. To už nakonec víme, že vyházeli lidi tady z oken, což udělali v uvozovkách dobře, protože potom v roce 1956 doktorka Fialová mohla najít, že ty litery, takže víme, jak vypadaly, a dokonce máme dneska originály. No a, ale, to ještě se vracím zpátky, promiňte,
takže vlastně byla ta tiskárna zlikvidována a byla převezena, ale hned se k tomu dostanu, jenom se ještě malinko zdržím u Kralic. Toto je tedy kostelík, který v Kralicích dodnes stojí, pochopitelně původně to byl kostelík katolický, potom to byl kostelík Jednoty, dneska je to takový ekumenický, bych řekl, kostelík, ale ty nápisy, nebo bych řekl spíš biblické texty, které jsou na stěnách napsané, tak to je vlastně z doby Jednoty a jsou tam vlastně dodnes, se dalo říct. Jo. Jinak mimochodem kazatelna tady v tom kostelíku dnes, kazatelna je ve tvaru lisu na knihtisk. Jo. Tak vypadá ta kazatelna. Takže to k tomu. A to, co musím ještě říct, a to vždycky zdůrazňuji, je to, že tam je pomník Biblii a je to jediný pomník knize na světě. A je to Bible. Takže tak to jsem chtěl. No a samozřejmě na té Biblii je ten verš Jan 3.16, tak Bůh miloval svět, jo, tak dále. No. Takže my půjdeme dál, protože ta tiskárna po roce 1620 tedy byla převezena přímo na zámek, protože pořád ještě Karel Starší z Žortina tam byl, na zámek tedy v Oslavanech, což je zámek, tak jako tady vidíte. A potom v roce 1629, když se Karel Starší přestěhoval, nebo přešel do Slezska tedy, tak byla převezena do Lešna, kde sloužila ještě celou řadu roků, a to sloužila zcela konkrétně i Janu Amosu Kamenskému, který tam také tiskl i knihy, nebo byly tištěny jeho knihy. A v roce 1656, kdy Lešno padlo popelem, protože vyhořelo, tak samozřejmě padla tím pádem i ta tiskárna, takže vlastně byl to rok 1656. Musím jenom říct tomu zase odbočka znovu, že ten Karel Starší vlastně byl jako jediný pán a zároveň člen tedy Jednoty, který se nemusel stěhovat, nebyl jaksi žádán, aby odešel, protože jednak to byl politik evropského významu, takže už proto by byla ostuda, kdyby jaksi ho vyhnali, že je to za prvé, a za druhé. On byl ten, který varoval před stavovským povstáním, sám se nezúčastnil, takže oni vnímali, jakoby tak nějak opatrně kolem něho chodili, ale on byl ten, který řekl, že on nechce mít žádné výhody oproti jiným členům Jednoty, takže vlastně v roce 1629 odešel. Poněkud mě mrzí, že když přijdete dneska na zámek v náměstí, tak o tom není ani zmínky, nebo úplně minimální zmínka, a když jsem tam byl, že dělal průvodce po Ivančicích, Kralicích a ty zájezdy a pak vždycky vedu do tady toho zámku, tak jsem jedné té průvodkyně říkal, prosím vás pěkně, můžete něco říct o Karlu Starším a o tom, že tam byla tiskárna 9 roku a tak dále. Nevím. A nakonec chtěla pokračovat, ale nemohla, protože vypadla z toho rytmu, takže se vrátila ve své paměti a znovu nám říkala to, co nám říkala před chvílí, aby naskočila a pokračovala, takže on to umí z paměti, ale to, co prostě neumí, tak neví. Je to škoda, protože si myslím, že to má také určitou dějinnou hodnotu, tak to záleží. Mimochodem tedy pan Karel Starší nakonec se vrátil a zemřel v Přerově, takže nezemřel v zahraničí, ale v Přerově. Tak, zase konec odboček a půjdeme dál. Každopádně chci říct tedy, že v těch Ivančicích tedy jako první byl vytištěn, tedy vydán bratrský kancionál. Začátek toho tisku byl 2. prosince 1562 a tiskař byl velice známý člověk Václav Solín, takže to je známá záležitost. No a teď už půjdeme ještě kousíček dál. Já jsem tady udělal šipku, a to jenom proto, že tady tento muž je tedy Jan Blahoslav. Má brýle, mimochodem v té době měl brýle, což nebylo zvykem, pochopitelně. A tak tedy na té titulní straně je desce, je tedy tady Jan Blahoslav. Tak půjdeme ještě dál, a to je to, že tedy ten Jan Blahoslav také dělal samozřejmě určité, dneska bych řekl, služební cesty, a jedna z těch cest, inspekční cesty, byla do Moravského Krumlova,
a když se tedy vracel, tak nevíme přesně, jestli tam zemřel v Krumlově, nebo když na cestě se vracel, zemřel, to už se přesně neví, stejně jako nevíme i po mnoha pátrání, kdy byl pohřben, takže nevím, jestli byl v Krumlově nebo v Ivančicích pohřben, nikdo neví. Každopádně ne, ale víme, že tedy zemřel 24. listopadu 1571, čili mu bylo 48 roku. Co za tu dobu zvládl, je naprosto fascinující a já bych rád teď se dal do toho, co tedy za tu dobu zvládl. Dívám se na hodinky, jste říkal hodinu, tak abych to... Takže ještě jsou v klidu. Ještě jsou v klidu, dobře. Však kdo chce, může odejít, že? Tak. Já jsem řekl, že Bohuslav ovládá latinu, řečtinu, pochopitelně i český jazyk. On si přál, aby ten český jazyk, do kterého bude přeložena Bible, aby byl co nejvytříbenější. Už jsem také řekl, že myšlenkově navazoval na Melanchtona i na jeho, bych řekl, jakousi teologickou záležitost. A to, co ho ještě víc přitahovalo k Melanchtonovi, bylo to, čím jednota zanechala určitou stopu v těch dějinách reformace. Já chci říct, že každá ta reformační ta vlna, ať už to byl Calvin, nebo to byl Zwingli, ať už to byl Hus, nebo to byl prostě Luther a tak dále, zanechal nějakou stopu v tom reformačním proudu. No? A ta jednota zanechala tu stopu v tom reformačním proudu, že prostě řekla, ale to, co my věříme, a to, co Martin Luther objevil z milosti, jsme spaseni, že to, co my věříme a to, co jsme poznali, tu úžasnost, tak to nás samozřejmě vede k tomu, abychom podle toho zařídili svůj životní styl. A oni dbali jednota na to, aby skutečně ten životní styl odpovídal tomu, čemu věří. Čímž nechci říct, že Luther na to naprosto nedbal, ale chci jenom říct, že ta jednota to měla jakoby takové, prostě byl to její prapor, který nesli. To byla ta stopa, kterou zanechali. A ten Jan Bohuslav byl také ten, který tady k tomuhle velice silně inklinoval. Jinak on měl také určité diplomatické schopnosti, protože byl vedením jednoty poslán dokonce několikrát za dvorním kazatelem Sebastianem Pfauserem, který měl poměrně velký vliv na Maxmiliána, což byl nejstarší syn českého krále Ferdinanda I. A oni se domnívali, že tam zmůže nějaké vyjednávání. Nakonec se ukázalo, že nezmůže, že to prostě vyjde. Ale každopádně je třeba říct, a to si myslím, že stojí za to, abychom to i viděli, je, že nakonec o Blahoslavovi bylo řečeno, že to byl otec a vozataj lidu Páně, muž veliký a znamenitý, veliký a drahý klenot jednoty. Tak, a teď bych rád, kdybychom se dali ještě do jiné záležitosti, si dovolím, a to možná rychleji, ale přesto všechno důležité. Totiž celoživotním úsilím, a já to opakuji s vykřičníkem a červeně podtrženo, celoživotním úsilím Jana Blahoslava bylo poskytnout národu českému Bibli v českém jazyce, skutečně vytříbeném jazyce, který by byl přeložen z původních jazyků, ve kterých Bible byla psána. Tím nechci říct, že v té době nebyla žádná česká Bible, samozřejmě už bylo několik, ale všechny ty Bible, které byly doposud, tak byly překládány z vulgaty, to znamená z latiny, takže to byl překlad z překladu. Jo? A Blahoslav prostě řekl, ne, prostě český národ si zaslouží, aby byla Bible přeložena z původních jazyků, aby byla přeložena do toho nejlepšího prostě jazyka, který bylo, je možné. A on také řekl, všem ctným, jako někdo je ctný, tak ctným učeným lidem je přece známo, že je třeba čerpat přímo z pramenů. A on chtěl prostě čerpat přímo tedy z těch pramenů. Nehledě k tomu, že usuzoval, že mnohé řecké slovo se dá lépe přeložit do češtiny, než třeba do latiny, ze které potom byla překládána ty české Bible. Takže udělal to, že tedy, a teď jenom takové to zhrnují, ano, 1558 přichází Blahoslav do Ivančic, 1562 zakládá tiskárnu a 1564 už byl vydán poprvé nový zákon, který přeložil sám Jan Blahoslav. Vzhledem k tomu, že to nestačilo, tak to za prvé a za druhé Blahoslav byl člověk, který prostě pořád potřeboval to vylepšovat. Takže on to znovu přehlédl,
pilně prostudoval a v roce 1568 vydal znovu nový zákon, čili v Ivančicích byl dvakrát vydán nový zákon. V té tiskárně, o které jsme tady hovořili. Ano? No a samozřejmě potom byla tiskárna, jak bych jsem řekl, převezena do Kralic, to byl rok, a teď bych rád, kdybyste si to jako, jo, do té paměti, 1578 a v roce 1579 byla tištěna, začala být tištěna šestidílka. Prosím vás pěkně, máte ten dojem, že by bylo možné připravit šestidílku za rok? Ona musela být předpřipravena už v Ivančicích. Jo? A proto já tvrdím, že by se to měla jmenovat Ivančicko-Kralická, protože ona byla předpřipravena v Ivančicích, protože za rok ji začali tisknout. Jo? Nehledě k tomu, že nový zákon byl celý připraven v Ivančicích, protože byl také dvakrát v Ivančicích vydán. Jo? Za rok potom byl tedy, takže šestidílka tedy byla tištěna od roku 1570 do roku 1593. Zase nemusím vysvětlovat, je to unikát, je to něco, co je naprosto úžasného. Šestidílka bylo velice úžasným, odvážným počinem, vůbec překlad Bible byl velice odvážným počinem, protože několik málo bodů. Církev katolická v roce 1546 na Tridentském koncilu prohlásila překlad Bible do latiny Vulgaty, jako tu Bibli Vulgátu, za svůj oficiální překlad a s tím, že žádný jiný není možný. A najednou ten Blahoslav začíná překládat jiný ještě překlad. Tak to je první. Druhá věc je, že 20. ledna 1548 král Ferdinand podepsal mandát, který staví všechny aktivity jednoty mimo zákon. Takže to byla druhá překážka, kterou Blahoslav měl. Třetí věc byla, že jeho spolubratr, že také biskup, a to byl tedy Augusta, také já mimochodem, byl vězněn 16 let na hradě Křivokládě. Mimochodem ten bratrský kněz Jakub Bílek nemusel být tam, byl dobrovolně s ním, aby tam mohl být tedy s Augustem. No a tady ten Augusta byl tedy vězněn. To znamená, že jestliže byly veškeré prostě aktivity té jednoty byly postaveny mu zákon, tak je jasné, že si mohl Blahoslav říct, to mě čeká tady tohle. On si to neřekl. A nehledě k tomu, že to vyžadovalo spoustu tedy znalostí, ať už jazyků, vzdělání, umění, zapálenosti, trpělivosti a značnou dávku, jak jsem řekl, odvahy. Ještě jedna věc, která byla velice, bych řekl, pro mě silná, je to, že Blahoslav netušil v té své době, nakolik se ta Bible rozšíří. On vlastně měl pocit, že to dělá jenom pro malý okruh lidí. A přesto všechno byl ochoten tu Bibli přeložit pro ten malý okruh lidí de facto. Že? To, že potom to bude něco, co bude jakýmsi východiskem pro vůbec českou mluvnici, to on samozřejmě v té své době netušil, že to nemohl vědět, to víme my, ale to nevěděl. Ne? Takže o to je to úžasnější. Mimochodem, on se nepovažoval za teologa. On řekl, cituji doslova, psát věci závažnější, totiž teologické, se mi zdálo nad moje síly, řekl Blahoslav, když tedy překládal Bibli. Tak, pojďme ale dál, a to je to, že Blahoslav napsal také knihu Gramatika česká. A tady se setkávám s tím, že někteří historikové říkají, no tak on přeložil nový zákon, pak napsal Gramatiku českou, pak napsal další spisy, tomu se ještě dostane další spisy, ale já s tím nemohu bytostně souhlasit, protože z dvou důvodů. On totiž tu Gramatiku českou napsal protože chtěl přeložit Boží slovo. A dokonce podnadpis v Gramatice české je příručka k překládání Božího slova. Jo? Čili to nebylo tak, že by si řekl, teď přeložit Bibli, pak napíšu nějakou další knihu. On tu knihu napsal protože překládal to Boží slovo. Jo? A to je to, co historikové dneska jako nám oddělují a já to musím spojit dohromady. No a on to psal vlastně od roku 1551 až do své smrti, tu Gramatiku českou, ale tím důvodem bylo to, že to bylo pro ty, kteří potom budou dál překládat, aby prostě oni měli tady tuto gramatiku.
A on řekl také, toto dílo je pro ty, kteří českou řeč právě, totiž vlastně a ozdobně mluvit a psáti chtějí. Jo? Ale byl ten důvod vlastně v té Biblii. Takže to je tedy gramatika česká, už jsem řekl, že to psal vlastně, nebo ani to nedopsal, že bylo to až do jeho smrti. Cílem, a teď tady jenom čtu zase konkrétní citát od spisovatele Brauna, který napsal životopis Bohuslava, říká, cílem bylo obnovit český jazyk, pokusit se o standardizaci jednotlivých jazykových jevů, šlo mu o napravení jazyka českého, kterého si lidé málo vážili, chtěl českému jazyku dopomoci k opravdové čistotě a opravdové kráse. Takže to je ta gramatika česká. Blahoslav byl člověk, kterému šlo velice o přesnost toho překladu. Jo, on byl ochoten se i, aby to nevyznělo nějak negativně, ale jakoby i přijít nebo pohádat se o tu přesnost. Jo. A tam, kde se přesnost příčila jakési krasomluvě, tak raději dal přednost té přesnosti, než té krasomluvě nějaké. Jo. Takže mu to opravdu to šlo. Na druhé straně on sám o sobě řekl, když jsem řekl, že se nepokládal za teologa, tak ještě jeden citát z té knihy spisovatele Brauna, který řekl, zdá se mi totiž, to řekl Blahoslav, jo, zdá se mi totiž slušné, abych sám o sobě mluvil co nejskromněji, protože jsem si dobře vědom, jak neúplné vybavení mám. Tak, jinak on byl ten člověk, který pochválil i o ty, kteří byli kolem něho a tak dále. Možná ještě tedy pojďme dál. V dobách pronásledování a zavírání sboru byla samozřejmě další taková kniha, byl zpěvník, nebo chcete tedy kancionál, ano. A Jan vlastně byl pověřen, aby byl redaktorem nové úpravy kancionálu, protože on měl vzdělání v oblasti hudby, protože ve Wittenbergu tedy dostal to hudební vzdělání a byl dostatečně velké hudební praxi. Nehledě k tomu, že napsal knihu, která se jmenuje Muzika, a on byl ten, který skutečně, jinak ta kniha Muzika byla vydána v Olomouci 1558, a on byl ten, který skutečně tedy revidoval a byl redaktorem toho kancionálu. Ten kancionál byl nakonec vydán v Šamotulech v Polsku, proto se mu říká tedy šamotulský kancionál, a byl tištěn tedy od ledna 1560 až do června 1561 a obsahoval 754 písní. Jenomže to by nebyl Blahoslav, aby byl s tím spokojen. Jo? Prostě on vždycky potřeboval, aby to bylo dokonalé, protože on vždycky řekl, to je boží věc a boží věc musí být dokonalá. Prostě to nemůže být jenom tak, že už to je hotovo a tím to skončilo. Ne. On začal na tom znovu pracovat, znovu to přepracovával. Některé písně vyřadil, tím si žel trošku pohněval Jana Augusty, protože vyřadil některé jeho písně, ale prostě ty písně některé vyřadil, některé upravoval, některé přidal a tak dále, prostě to jako vylepšil, úplně to vylepšil a nakonec se znovu tady tento kancionál tedy vytiskl, vydal se v Ivančicích a tím pádem se zase jmenuje Ivančický kancionál. Ale oba ty kancionály vlastně vyšly z toho redaktorského pera Jana Blahoslava. Je pravda, že ten kancionál Ivančický, který prostě měl tedy vyjít, tak se v té přípravě Jan Blahoslav neshodl tedy s Václavem Solínem, což byl ten tiskař. Václav Solín to vzdal a odešel do Třebíče s tím, že ty si tady dělej, Jane, Blahoslave, co chceš, já odcházím do Třebíče, kde byl také silný sbor jedný ty bratrské. Takže tedy ten Ivančický kancionál byl ještě reprezentativnější než ten kancionál šamotulský a hýbatelem této práce byl vlastně Blahoslav s tím, že tam byly samozřejmě písně v češtině, ty texty vycházely z Bible a někteří tvrdí, že Ivančický kancionál je korunovační klenot úsilí Blahoslava. Co to jsem doslova. Je to velmi atraktivní kniha do té doby a patří mezi nejkrásnější evropské tisky 16. století. Zase cituji doslova tedy ten, no? Tak, no a my půjdeme ještě kousíček dál a to je to, že
to jeho další dílo už velice rychle. On jako historik psal o původu jednoty maltéské, čili to je to, co už Boleslavi začal psát, tu kroniku jednoty. Pak napsal spis o zraku, kde mluví o sebekásni, o morálce, ale mluví ve velice láskavém tónu. To je právě to, co jakoby pochytil od toho Melanchtona, ano, to je tady tato věc. Pak v roce 1560 napsal spisek Rota milovaná, kde nabádá kazatele jednoty, aby byli mravně na výši, byli mravně čistí. Pak napsal vady kazatelů, vady první a menší, což byl jeho poslední spis zřejmě před smrtí, a tam vlastně to dává kazatelům k dispozici, aby oni měli tu nejlepší výbavu ke kázání Božího slova. Jo? On tam potom dával taky takové rady, které byly velice zajímavé, jednak o struktuře kázání, jednak o ústním projevu, jak to mají podat to kázání, jak je mají připravit a tak dále. A zajímavé je, že z toho jako perličku, že se staví proti takzvanému přepínání. Jo? Takže on prostě nebyl proto, aby kazatelé používali slovo jako přesvaté, předobré, přečisté. Jo? Prostě to považoval za špatné. To takhle proč? Jako, proč přesvaté? Je svaté, tak to je 100%. Může být něco přesvatého, takže něco čisté, tak je čisté. Může být něco přečistého, takže toho se varujte. Jenom jsem chtěl říct, co asi v té knize také bylo. Tak. No a samozřejmě nemohu pominout to, že napsal také první český svatýkář. Každopádně je pravda, že on velice usiloval o vzdělanost lidu, pochopitelně, teď už nechci zabíhat do podrobností, ale je pravda, že v počátcích jednota se stavěla velice proti vzdělání, dokonce i Lukáš Pražský, který byl sám velmi vzdělaný, nebyl zrovna přítelem toho, aby se ta vzdělanost rozšiřovala. No a Jan Augusta byl přímo nepřítel toho, jo? Říká, to je něco, co prostě nepatří, protože to už tady svět proniká, že jo? Když budeme vzdělaní a tak dále. No a dostal se Blahoslav s Janem Augustou do sporu s tím, že skutečně to byl, bych řekl, docela vážný spor, a Blahoslav na to konto v roce 1560 napsal Filipiku proti Vysomusům, což znamená Filipika nebo diskuze nebo oponentura proti nepřátelům vzdělání, tak by se to dalo asi tady přeložit. Tak, budeme končit, prosím vás pěkně, snad ještě se vrátím k tomu, když jsem řekl, že tady Blahoslav byl ten, který šlo o to vzdělání, tak jenom chci říct, že v Ivančicích stojí doposud budova, která byla vlastně jakousi základní školou. V té škole učil sám Blahoslav, jinak bydlel v té věži, kterou jsem už ukazoval, takže ta budova tady stojí, že nevím jak dlouho, protože to je osobní vlastnictví a nevím, kdy se to zřítí. Tady toto, prosím vás pěkně, tato budova je budova akademického gymnázia, což byla jinými slovy Blahoslava kněžská škola, a tam studovali tedy kněží jednoty a studovali tam také i významné osobnosti, včetně třeba toho Karla staršího ze Žarotína. A ta budova tam dneska stojí samozřejmě a musím říct, že to bylo velmi evropsky prestižní gymnázium. Dneska bychom řekli vysoká škola a bylo to evropsky uznávaná vysoká škola. Jo, takže velice jaksi hodnocena, a zvláště v té době, kdy tam přišel šéfovat Rüdinger, což byl člověk, který učil původně na fakultě v Wittenbergu, ale on se také trošičku oddálil od toho Lutherova učení, přiblížil se spíš k Melancthonu, a protože to byla lutherská škola tam ve Wittenbergu, tak oni ho propustili a samozřejmě okamžitě po něm jednota sahla a on se dal do vedení tady té školy v Ivančicích a udělal z ní evropsky známou školu. A takže to je tato škola a toto je prostě nás pěkně internát a v té budově byl internát a v té budově také bydlel právě ten vedoucí, ten šéf té školy. A tady v těch dveří je, tady nahoře je tam nápis a ten nápis je takový: vyhnanství, ten je tam doposud, vyhnanství je svět, smrt branou, vlastí je nebe, všechno pomíne kromě milování Boha. Tak, možná ještě jenom pár věcí tady, které jsou, a to jsou spíše citáty, kdy samotný Blahoslav řekl, mimochodem toto je ten nový zákon, který
přeložili Blahoslav a byl vydán tady v Ivančicích a toto je jeden díl té 6 dílky. A Blahoslav řekl, že vlastně Boží slovo je to, připodobněno k horám, z níž pramení křišťálově čistá voda těšící žízeň všech, kteří ji pijí. Musím říct, že také i v dalších letech mnozí významní lidé řekli o Biblii to, co řekli. Dobrovský, že řekl, čeština se tedy díky Biblii kralické se čeština obohatila a zjemnila, stala se ohebnější, nenusenější, slov plynnější, výraz jistižnější a přiměřenější. A ještě poslední citát, a to napsal Rudolf Příčan, také asi to není pro vás neznámé jméno, který řekl, Bible se stala vzorem ryzí češtiny a na řadu pokolení se stala zákonníkem správného jazyka českého a jedním z nejdůležitějších zdrojů jeho obrození počátku 19. století. V prvé řadě ale šlo překladatelům o to tlumočit lidem jasně a věrně hlas Božího slova. Takže proto jsem řekl, že ta stopa Blahoslava je velmi hluboká v současné době, protože on ovlivnil i český jazyk, ovlivnil také i spisovnou češtinu, ovlivnil prostě jazyk na dlouhá staletí tedy dopředu. Takže hovořili jsme o Blahoslavovi, člověku, který se zapsal do dějin a já se domnívám, že je dobře, že o něm můžeme hovořit a je škoda, že naše mass media o něm až tak nehovoří. Pokud by někdo měl zájem, mám tady takovýhle letáček, je to taková skládanka, jo? Protože v Ivančicích proběhly takové, bych řekl, dny, kdy se vzpomínalo přece jenom na toho Blahoslava a měl jsem tu možnost k tomu napsat text tady toho letáčku, takže prosím vás pěkně, kdy budete mít zájem, no, nechám to tady někde ležet, je možné si to vzít, samozřejmě je to zdarma. Takže tolik a já děkuji za pozornost. Děkujeme taky, ale kdybyste měl bratrovi ještě doplňující otázky, každopádně mu poděkuji za ty odbočky, abys to neměl vyčít. Děkuji.